Dobre, raz Takže zdravíte kronic pri ďalšej partii z hry Paul Da 2 Remaster aka The Cloning Madness, detektívku The Cloning Madness, neviem. Po minulom sme skončili pri ďalšej, jak sa citoval toto miesto, ty kokos, čo to je severných doku, sme skončili pri tých severných doku, kde sme v minulom parte zneškodnili bombu poctiu a teraz neviem prečo sem sa dá ísť, netuším vôbec prečo, ale máme tu nejakého hippiesáka, takže ideme sa s ním promluviť s tým týpkem, takže som zvedavý, čo mi tento čajovno povie. Můžu se tě na něco zeptat? Cezar, iba to. Hledám Cezara. Neznáš ho náhodou? Je takovej malej, špatně zakovalej, v hospodě je známej. A ty náhodou nevíš, kde ho najdu? Je takovej malej, špatně zakovalej, v hospodě je známej. Zatím dík. Ja! Dobre, paráda, takže tam vláda moc nepovedal tento čavino. No to Tak už tady se asi spouštěla elektrika pro celou továrnu. Zajíbalo to mě. Zda je v tom ještě šťáva. Je zamčená. Ježiš, teraz rieči, že to je zamknuté. No dobre, tak čím asi môžeme otvoriť tú skříň? Mám to asi nožík, to je taká klasika. Čo? Tak toto. Kámo, kľúčom, hej? Máme 12. Čo ti dáva? Jak tam zalezl. Čo to tam je pištol? A nie, čo to je elektrín? Jo. Zdá se, že tam ještě trochu šťávy zbylo. Sakra, asi jsem to zničil. Ta páka ale může posloužit jako slušná zbraň. Takže mám nejakú tyč, hej, páka. Ja sa za niečím spojiť, sa ťa tak narýchlo, lebo takú málo vecí mám. Nejak málo vecí mám, ja neviem, dobre. Sem sa nedá ísť, už ti dáva, dobre, tu je rozbité okno, toto, dobre. Drezinu, hej. Je to tady celý prorezlý. Snad mě to udrží. Ta rachotina musí pamatovat mrtvý moře, když bylo ještě nemocný. Čo ide to? A ide. Neuvěřitelný, fakt to ještě jezdí. Fakt to ešte jezdí. Ježiš, to je pila, to som ani nechcel zobrať, ale zobral som to teda. Stará rezavá pila. Ještě se o ní někdo poraní. Ježiš, prečo berem rezavú pilku, akože? Na čo by som zobral kokos... Ja, že tam je čo je, ty kokos, no ja to je, že veľmi účinná zbraň, dokonca je nabitá. Dobre, poviem s klapkem. Máte povolení k pobytu? Povídám, povolení k pobytu máte? Tak sakra, ukážeš mi to povolení nebo ne? Dobře, když to nejde po dobrým, tak to půjde po zlým. Ještě se uvidíme. Jaj, bože. Dobre, tak si tu homosak tam niečo varí. Počkaj, čo mu dáme? Čo by sme mu mohli dať tomu homosakovi? Kenvik s rúžovou barvou nechceš? Alebo nechceš toto? Alebo postrieľam po ňom? Mé meno je zákon? Nič. Čo, na čo som tu? To je zima? Tak musím niečím prikryť, nie? Čo ja viem, ako môžem prikryť akože čím, ty kokos? Veď sa dať za tej hospody. Ježiš, no. Ach, toaletní papír, smík, dobre. To je ponožka, dobre. Do toho šáhat nebudu. Jak nebudeš? Pane bože, kúkaj, čo máš vo vrecku, ty retard. Dobre, tuto si pamätám, že tento vetrák celkom hučí. Pěkně hučí. A ja si to bohužiaľ pamätám, hej. Nesúďte ma, ja si niektoré veci pamätám, keď som to hral kedysi počas nášho lepto počtu zadného. Ale všetko vyskúšame, nebojte sa, budem sa tváriť, že o ničom neviem. Ten větrák tak hučí, že mě nikdo nemůže slyšet. No to je tá prvá vec, na čo sme zbrali tú páku, aby sme to zastavili vetrákom, ale tak to by napadlo aj tak podľa mňa. V 7. cenový skupině se nevětrá. 7 smrdí. Paráda. Takže teraz zaklopať. Co je? Tady je to jen pro zvaný. Jdu na ten karneval. Mám masku policajta, tak můžu dál? No karneval. No tak to seš tu blbě. Koukej zmizet. No, dobre, tuto viem, že tuto treba zobrať nejak tú ponožku z
toho kontajnera, dá to tam, ale neviem čím to chceš, ako si zoberiem. Kapesníkom, lebo ty sa toho bojíš, že? Alebo nůžkami? Počkaj, tam oný, větev. No. Ježiš. Ponožka s vysokým faktorem opotřebování. No, jasné, takže teraz mám tu ponožku a teraz to tam musím hodiť. Počkaj, to musím znova otvoriť a musím to tam hodiť. Co je? Dajte je Jdu na ten prozvaný. karneval. No karnevál. No počkaj, ale ja nemôžem otvoriť inventár. Počkaj, jak tam hodím tú ponožku? Můžu se... Na putiku, putiku. Čo je Ta putika? hospoda nevypadá moc bezpečně. Drsný chlapi a drsný babi, drsně žijou a drsně paří. Mezi nima se nezadaří. Počítám, že nebudou moc ochotní spolupracovat. Se nezadaří. No ale co teď? Al Capone ostrý maník. Má na ně pivku krapece na mít. Když ho boholili, na kost osolili, 3 kasína projel, 4 Mercedesy, karty měli cinklý, byli dohodnutý, finta jim vyšla. Caponeho stará, ta z toho pošla, neměl ani gatě, už nebyl ve vatě, z herny vylít naráz, nahatej na mráz, zbyl mu jenom stek a tovární hala, Perzina z novin a krysa halabala. Ten by mě asi mohl poradit. Díky. Zatím dík. Alabalabalala. Takže sa Al Capone, ne? Tak počkaj, teraz by to malo ísť, nie? Že dáme Al Capona, sa spýtame Co kde. je? Jdu na ten karneval. No No ale povedz, že hľadaš oného Al Caponeho. Můžu... Zatím... Však ale Al Capone, a čo mám teraz ja robiť? No chlapi, ale ja som myslel, že to tu viem. Vy musíte být A! Capone. Co má být? Hodně jsem o vás slyšel. Co například? Prej nevycházíte moc dobře s těma lotrama z Doupěte. Proč jako? No, proslýchá se, že vám tak nějak pomohli od majetku. O co vám jde? Snad hazard, nebo co? Tak se vymáčkněte. Chystám se trošku skřípnout, ale nevím moc kudy na ně. Snad byste mohl, stačí naznačit. Hele, jediný, co můžu říct, mají tam tajnou hernu na WC a s poctivostí tam každý pohoří. Jsou dohodnutý, mají cinklý karty a kdo ví, co ještě. Porvali mě o vše, co jsem měl. Zbyly mě ty noviny do ohně, no. A nejhorší z nich je ten Bill. Díky, to mi bude stačit. Aha, takže to je všetko, he? Takže dobre ukradli ho. A čo teraz, čo teraz je potom? Máte po... No. Tak čo mám akože im povedať, že Al Capone more vy ste že bratci? Co je? Pozval mě A? Bill, jděte se ho zeptat. Jsem Willibald. Tak moment. Tak a teraz kým odíde, rýchlo, hodí smradovú ponožku. Nikdo tě nezval a vypadni nešťastným. O pol hodinu později. Asi ten smrad nevydržel. Kámo, to čo si to robil pol hodinu Pankrácku, akože tedy ešte neboli mobily, to čo si to akože Tady robil? to fakt smrdí. No ty vole, to tu je nenalévejte tomuto člověku a ten, no, asi ste mu naliali, mám taký pocit, sem, big, sem, čo? Žíha, no dobre, Fantomas, objednať piť, že by sme si dali Pankrát, a dáme si Pankrátku, prečo nie? Teda Bechera. Bechera? Pánáka to ako hneď si dáš? Čík, ale vypiť toho Pankrát. Ježíš, tak ešte jedno. Jeden mi zatím... Bože, nežeme za tým opolcom? Asi nie. Tak. Ten má dost. To hned tak něco neprobudí. Ale probudí, kokos, keby mne v takomto stave povie, že oné zvonili, tak kamarát hneď, čo ti šibe, to už hneď by som išiel, hneď, alebo pískali, jedno z toho. Sebrat kufšík? Nech to na pokoji, jen přes mou mrtvolu. Ježíš. Tak dáme mu jedného panáka, ne? Nech ho zobudíme. WC. Ale tu je s WC, dverže na WC. WC mimo provoz.
Tohle budou paráda. určitě dveře do té tajné herny. Dobre, one, no nič, už neviem zdržať, ideme sa promluvit s týmto chlápkem. Necháte mě zahrát? No, podívejte se, asi takhle. Problematika té vaší Jež. otázky spočívá již v její podstatě. Nechám-li vás zahrát, bude to samozřejmě znamenat konec hraní mého, to je logické, že? Ale vzhledem k tomu, že mým posláním je záchrana státní pokladny, nemůžu vás nechat hrát, neboť by to zároveň znamenalo, Hele, nechte to žvanění a nechte mě zahrát. nechci být nezdvořilý, ale obávám se, že ne každý vyžírka byl stvořen pro tak důležité poslání, jaké zde plním já. Jaké vyžírka vy prognostiku? Víte, kolik jste mi přidělal práce s těma svýma čistýma rukama? Předtím jsme jen prali peníze a teď si ještě musíme mejt ruce. No asi takhle. Základní Já. hygienické praktiky se udržovaly již prvobytně pospolné společnosti. Jestli je to pro vás novota, tak mohu prohlásit, že jsem vás dosud považoval jen za idiota, nyní už vás mám za idiota kombinovaného s vepřem. No tak, je poviem po dobrém, to už vůbec nejde. Sakra, čověče, jestli nechcete mít z obličeje lečo, Ano, Lečo. Lečo, vy hlupáku, jistě bude patřit mezi pokrmy, ke kterým se po dobu vašeho pobytu za mřížemi jen tak nedostanete. Dovoluji si totiž předpokládat, že při vašem současném zaměstnání byste nepatřil ve vězení k těm nejpopulárnějším, a jak tak koukám na vaši postavu, řekl bych, že váš pobyt ve vězení by se snadno dal přihlásit za víc než rizikový. A proto vám, vy debile, doporučuju zatáhnout krvky a věnovat se svojí práci. šarmantní člověk, kvůli němu bychom začali uvažovat o emigraci. A to akože mu nič nepovieš? Kokos, keby ja som teraz normálne v tom mieste Pankrácku, jak sa usmieval ešte, keby som normálne na tvojom mieste Pankrácku, ja by som normálne vyťahol veľmi účinnú, dokonca aj nabitú zbraň, takto by som mu to ukázal. Povedal som mu, vej meno, niečo bla bla bla, mej meno je zákon a začal by som po tak kropiť, že to nie je možné. Pravda, že v Robloxe, v živote by som sa vedel dokončiť iba v Robloxe. No a čo má teraz akože s ním Co robiť? sype? Nerušit, právě jsem projel státní příspěvky na dětský onkologický ústav. No, hlavně, že se daří. No hlavne si darží, no pravda, no tak čo mám teraz akože robiť, automat? Hrací automat. Jaj, bože. Pankráci, normálne. Toto milujem, neviem prečo akože toto spravili vývojári Poldy, ale prečo vždycky, keď sa dá niečo kliknúť, napríklad ten automat, hrací automat, kliknú na dvere, tohle sú dverže, kliknem na chlapka, tohle je opilý chlápek, proste. Prečo to tam je, ale je to vtipné, ale prečo to tam je? Automat promluvím s chlapem, no nič, nemôžem si ho pokecať? Jeden mi zatím Ale nechceš panáka? No, pánenko, nechceš panáka? dáte si. Paňáka. Má oblíbená značka. Ale to Vy není oný? nejste jako ta novinářská žumpa. No, to opravdu nejsem. Necháte mě zahrát? Nikoliv. To je kokot. Ešte jedno daj. A bleskem. A ideme ho normálne ožrať. Je mi to úplne jedno. Tu máš? Dáte si ještě? Přeci neurazím. No a ideme ťa tak opiť, že tu budeš normálne ťa ani srnky nebudú brať domov. Tak ešte jeden zoberieme od redi, za všetko dobré. 3 panáky by mali čas, stačí bohatí. Dáte si ještě? Vy mě ale rozmazlujete. No Vy určite tak. nejste jako ta novinářská žumpa. No jasné, do tretice všetko dobré, no. Opilec, doslova 2, nevadí. Tak zoberieme si aj kufřík teda. Aj kufřík, otevřeme tajný kufřík, jak sa otevřeme? Ja sa chcem otevřít, mladý. Ja si ho chci otevřít. A, otevřít tajný kufřík nožíkem. Ješkové v oči. tajném kufříku. Jedna nepoužitá sada karet, jedny nepoužité možná ale kalhotky a klíč. A klíč! Tak ten klíč pôjde sem, nie? Ja sme za...
Wow, tu zahrá blackjack, alebo čo sa tu hrá? To je poker, hej? Beru 3. Neměním. 10 navrch. To takto... Počkaj, to bolo v starom? Jít navrch. To bolo v starom podoji, alebo nie? Čo je sekera? Tá Valaška, pardon, Valaška. Říkám, pořádná zbraň. No však, Královský. jak to tu Valaška, dobre. Prečo to je Valaška? No ja, nevadí. Asi tohto to porá hráč. Hráč. To je po česky hráč? Je zádov inak? Alebo mi šíbe, to je kamera, prečo to je ďalší kúkatko zavříš okno? Ja si tu všímam veci, čo by som ešte asi nemal, nevadí. To je ale ksich. Jdu ze hry. Radši ho nechám na pokoji. Dobre, tak tu máš ďalší. Sakra, ten je ale oháknutý. To je Slovák, To nie? je asi kolega. No, môj Vypadá to kolega. jako uniforma slovenských policajtů. Stejně neumím slovensky, tak se nebudu pouštět do debaty. Veď ja viem, pán Krácu, ja sa s ním pokecám. Ježíš. Čo je toto? Pivo Fantomás, nejlepší s vodkou. Dobre, neviem, promluť zás bylem. Mením 3. Dobrý den. Dobrej. To v strede hry. Dobrý den, dobrý. Požádať o přidanie do hry. Počkaj, najprv sa spýtame od Cezara. Nevíte, kde bych našel Cezara? Cezar. Toho neznám. Počkejte, není to náhodou ten slavný císař? Ano, jistě, tak ten už je dávno mrtvý, pane. Co jste dělal na hodinách dějepisu? Nechte toho, moc dobře víte, o kom mluvím. Je to nebezpečný zločinec. Cezara neznám. Vůbec nevím, o kom je řeč. Jak si poďme zahrať, ne? Však poďme. To nepůjde, teď nemám ani vindru. Však ale, jakže nemáš ani minúru, tu máš 5 onu. Dobre, tak čo to zvláštne Co kúkatko? to může být? Vypadá to jako Neméně. kamera. 10 navrch. Že by nějaká levárna? Zase Zatvoríme Tak okno. vysoko nevyšplám. přihazuju. A prihazujú? Přihazuju. Dorovnávám. Tak. Dorovnávám. 3 desítky. A 3 tak desítky, jsou 3 desiatky. Ježiš, to kto dáboval? To je. Sakra. Mám pocit, že tu trochu profukuje. Beru 2. Počkaj, to fungovalo so Valaškou? To mi akože len, počkaj, mi to len tak teraz napadlo. Mením. 10 navrch. Dobre, no tak teraz pýtam sa teraz toho byla. Přihazuji. Ježiš, tak dohrajte si partičku, ja si Dobrý počkám. den. Dobrej. To nepůjde. A čo sa som zavrel teraz, takže čo mám robiť? Stejně neumím. Ale ja viem, To je ale Neměním. tak ja potrebujem love, jak odídem? Potrebujem love, chlapo, čo mám? Ježiš, ja mám balíčky nových kariet, ježiš, tak poďme si zahrať, no jasné. To nepůjde. Teď nemám ani vindru. A jak, odkiaľ mám získať peniaze? No nič, mám nápad, ty mi nepomôžeš? Můžu... Za... Nič mi nepomôžeš, poďme no normálne za našimi kolegmi. Poďme. Matej? Ahoj Matěji. Ahoj, pan Gráci. Co mi neseš? Zatím děkuji. Tak to si mi teda pomohol. Nedá mi oný, tento majster, na hazard trošku zahrať. Nechce mi dať nikto peniaze, ja si chcem trošku za hazard, kachnané tu stále, daj mi one. Budeme pokračovat ve... Jistě. Tak, Ježiš. Nemá niekto love? Ty nemáš náhodou bašta? zdravím vás. Pověď... Cože? Tak sa... Bože. Odkiaľ mám získať love? Fú, ty kokos, ja už sa rozličil, že znám asi radu. Už mi veľa nechybalo. Ale že hodím mincu do automatu, to akože zrazu, len tak. Neviem, poďme to skúsiť. Myslím, že mi ho ten místní balík pěkně naládoval. No, co jsem říkal, jackpot, haha. Čo balík peniaz, tak čo na takú peniaze zrazu? No moje pankrát, to ti padlo akože 3 sedmičky vedľa seba, alebo čo? O bože, ale toto by mi nenapadlo, že ten automat tam hodí mincu a... Ty kokos. Beru 2. Pánenko Mária, dobre, nevadí, máme to, ideme si s nimi 10 zahrať. navrch. Ideme si to s nimi zahrať, počkaj takto. Zase nic.
Koukám, pánové, že vám chybí jeden gentleman do hry. Mohl bych se přidat? Ale jistě, posaďte se a hrajte s námi. Mám tu ale svůj balíček karet. Ne, že bych vám nevěřil, ale dělám to tak vždycky. Ale klidně, jsem s nimi. OK. Tak začnem. Rozdejte karty. O hodinku pánkrát si one? Ťa zobrali o všetko, aj o trenky. Tak dost. Teď mě všechno oberete. Dobrá hra, mladý muži. Přijďte zas. Já se vrátím. A se mnou přijde zákon. Rádi vás i se zákonem uvidíme. No dobré, ale teraz ma o všetko obrali a teraz čo máme akože robiť? Že ma o všetko zobrali, aj o trenky. Dobrý den. Dobrý. A? Nakrčnout GTS spod vodu? No poď. Mám pocit, že s vaší hrou je něco v nepořádku. Chcete snad naznačit, že podvádím? Nesmysl. No a jak ho teraz mám Stejně dokázať? si myslím, že Aha. švindlujete. Tak to budete muset nějak dokázat. No však to. Opravdu. Myslím si, že švindlujete. No No, teda oh, už wow, toho wow, mám wow. dost. Co si to dovolujete? To budete muset dokázat. Slyšeli jste to, pánové? Takhle mě urážet. Mě, čestného, neumělného byla. Asi mu něco provedu. Ne, to Ty ne. kokos. Na to je určitě zvyklý. To by nebyl trest. That must be why we are not shipping Windows 98. Ó, môj bože. Jasne, že to keby teraz vidíš mojich si, ja som sa čo ti dáva, či nož bročného po česky. 10 navrch. Najstarší trik v knihe, ty kokos, na ňom som skočil, čo ti dáva. Dobrý den. Dobrý. A stále mu to bude možné. Opravdu. Myslím si, že švindlujete. No teda už toho mám dost. Co si to dovolujete? To budete muset dokázat. Ja, však tu máš Slyšeli karty, jste to, debilko. pánové? Takhle mě urážet. Mě, čestného, neumělného byla. Asi mu něco provedu. U zařešení trochu problémů chyba na supervodné restartování smolík. Smolík. Ne, to ne. Na to je určitě zvyklý. To by nebyl trest. Dobre, No, ja som retard. vy toho naděláte. Teď je vůbec nepoužívám. To jsou jen demokarty. To určitě. No však ale mám balíček nových karet. Beru 3. Však ale som mu načapal, že švindluje, Dobrý halo. den. Dobrý. Ja dobre, teraz že nešvindluje, asi idem... Á, chápem. Dobre, teraz už by nemal švindlovať. Takže je veľká šanca, že ja vyhrám. Vlastne vymlatím mincu a idem si s nimi znova A zahrať. je ven. Počkaj, najprv musím vyhrať. Padne jackpot, euro jackpot, poď. Doufám, že tam ještě něco zbylo. A pre teba vždy pán krásu, pozri sa, jackpot je tam. Haha, no jasné, že hej. No jasné, že hej. Jo, je to dobrý. Ještě je tam toho dost. I když, co se divím, teď tam projel celý státní rozpočet. Dobre, tak teraz poďme si mi hrať, teraz mi poďme hrať. No ukáž. Tak začnem. Rozdejte karty. Tak dost. Teď mě o Ale všechno veď som mu oberete. zobral karty. Dobrá hra. Já se vrátím. Rádi. Veď som ti zobral karty, ty bazmek, jak to, že ešte stále Dobrý den. švindluješ? Dobrý. No čo mám teraz takže robiť? Mám aj nejak začať švindlovať, alebo jak? Počkaj, poďme za zákonom, že švindluje. Nie? Že kámo Matej, oni švindlujú, kamarát, to sa nemôže, to je protizákonné. Ahoj. Zatím. Nič. Ale kto sa nám to tu vrátil? Majúrik. No ahoj, neviem si pokecať. Zdravíčko, šéfe. No tak co je novýho? No. Ježišmaria, tak už sa pochválime o našu novú lovku. Tak co, šéfe? Jak vám brali? Chytěm jednoho pěknýho vokouna, mimochodem byl ti tak trochu podobný, Hajzl. taky tak blbě vokouněl a nic nedělal. Majore, ale teď já... Už jsem řekl. Dobre, tak na tie karty zaspýtame. Šéfe, potřeboval bych poradit pár triků. V zájmu vyšetřování jsem se dal na pokr, ale pořád prohrávám.
Slyšel jsem, že jste vyhrál minulej pátek nad baštou pěkný balík. Kdo ti to prozradil? Už ani nevím, spíš mi poraďte, jak taky vyhrát. Že seš to ty? Tak zkus tohle. Falešní králové se můžou vždycky hodit. A ještě No, tomu horší. scháním informace o nějakým Cezarovi. Nevíte o něm něco? Zkus se zeptat v bistě. Řekni, že tě posílám. Já se vrátím. Biskce, to čo je biskce? Nie si to náhodou ty bašto? Říká vám něco Aha. jméno Cezar? Hergo, to je ale blb, zkusím to jinak. Posílá mě za váma major, prej víte něco o jistém Cezarovi. Já se na to s takovým se nebudu bavit, tak čau ty Jaj, bože. tak ne. Normálne, už má na ňom nervy, to sa mi páči. Major už je zase na rybách. Veď to ani 5 minút nebol. No nevadí. Dobre, tak on mi teda poradil. Vôbec na ryby, ja by som strašne chcel ísť na ryby, ale nemôžem, nemám papiere. Dobre, ideme teda skúsiť vyhrať s týmito falošnými kráľovmi. Teraz už máme normálne všetko, Dobrý máme den. odhalený, že fejkoval. My ideme fejkovať a normálne teraz to vyhráme, teraz to Koukám, pánové, vyhráme. že vám chybí. No ale jistě, Tak začnem. Rozdejte karty. No poď. Tak dost. Vždyť mě o všechno oberete. Dobrá. Já se Môžeš mi povedať, prečo? Nepočkaj, ja som debil. Ja som tak trošku teď se retard. těšte, pánové. Uvidíte, jak hrajou policajti. Ach, Navrh. bože, ja sa teraz musím znova pre love a tak ďalej. Pánenko Mária, to je... No, a teraz? Tak už vám nic No. nezbylo. Microsoft je můj, vy mi dlužíte obě vaše továrny a celá síť hotelů taky patří mně. A vaše dlužní úpisy budou splatný příští týden. Tak na to prosím nezapomeňte. Těšilo mě, pánové, těšilo mě. Počkat. Od rozehrané hry se neodchází. Ale vy už nemáte co nabídnout. Vaše uniforma mi naznačuje, že jste si nepřišli jen tak zahrát a obrat mafiánskou elitu o celé jmění. Máte pravdu. Ó, Slibte mi, že Caponemu vrátíte jeho majetek a mně by mohla postačit jedna informace. no to je pravda. Jedna Jsme informácia. jedno velké ucho. No a no, Kde paráda. najdu Cezara? A netvrďte mi, že ho neznáte. No dobře, ale když tak o tom přemýšlím, tak toho jsme tu už dlouho neviděli, ale poradím vám, kde ho hledat. Dobře. Vaše špinavý peníze mě stejně nelákají. Hledejte ho na konci této ulice v Rockbaru. Jeho brácha je tam součástí inventáře. Ten určitě bude vědět, kde Cezar je. OK. Takže tam na konci ulice, ideme sa pozrieť. Tuto, hej. No, ježišmaria, Rock Bar Club. Všetko tu je nové, že to je live zebra, dobre. Dobre, nebudeme úspech, nebudeme už. Pre tento part by som už asi to tak nechal. Celkom dlhý part, krásne sme si zagamblili, zistili trošku niečo o Cezarovi, kde sa môže nachádzať, takže mal by sa teraz tuto nachádzať Cezar, takže pravdepodobne ďalšiu epizódu už asi skončíme, lebo už keď chytíme Cezara, tak čo nás už čaká, už nič proste, už to budeme mať predsa, ne? Takže Cezar šťalát už bude chytený a tak ďalej, ale uvidíme v ďalšom parte predsa. Uvidíme, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber, sledujte ma naďalej, ak sa vám toto video páčilo, tak ho zdieľajte všetkým svojim kamarátom. A ja sa budem tešiť v ďalšom videu, takže čaute! Úplne kamarát, úplne Ezebart 46 minút.
Typujem edit 23 minút. 23. With the best